Ahoj, dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Soviet Republic. Vítám vás v březnu roku 1961. Já v dnešní epizodě budu dále pokračovat v tom, abych uspokojil své Sověty, respektive na začátku se budu snažit uspokojit jejich potřeby a hlavně jejich bezpečí. Takže já už mám školu, školku, mám doktora, mám univerzitu, stavím tělocvičnu, stavím knihovnu, mám obchod, mám sportovní hřiště, mám kulturní vlastně budovy, kulturní tabule, mají zaměstnání, mají teplo, takže jediný, co nemám, je hasičárna, nebo jediný, jedna z věcí, kterou ještě nemám, je hasičárna, kterou určitě chci postavit, protože jsem rád, že mi tedy první rok nehořelo, že byli opatrní Sověti, ještě asi nezačali pálit svůj alkohol. Takže já určitě chci začít tím, že postavím hasičárnu. Než to ale udělám, protože to bude poměrně prioritní stavba, tak bych tady chtěl zrušit stavbu do železničních staveb. Kouknu jenom, jestli tam neveze beton, ne. Jo, protože když to ukončím, tak vidíte, že oni zmizí ty vozy. Kdyby měl naložený beton, zbytečně o něj přijdu, ale protože byl prázdný, tak mi to nevadí. A vypnu knihovnu, tělocvičnu, fabriku, autobusovou zastávku. Nechám tam jenom farmu, protože ta samozřejmě ta se staví a tam by byla škoda to vypínat. A ona požární stanice bude priorita. Já si umístím někam do těchhle z těch míst, takže já si tady smažu tuhle tu silnici, protože ta by mi tam k tomu překážela nejspíš. Dám jenom tady k tuhle tu malou, musím tady jenom vypnout, nestavět za peníze. Tak a takhle si se můžeme píchnout. 50 tun štěrku, 8 tun cihel, desek, 40 tun cihel, 160 pracovních dní. Tam pro mě je důležitý a rozhodující ten počet těch pracovních dní. Jo. 150 pracovních dní je parádní číslo, je to prostě málo. A každý pracovní den u mě nyní je snad větší problém než počet surovin, které na tu stavbu potřebuju. Tak, takže to bychom mohli nechat takhle. Ani nevím, jestli bych mezi tím natáhl chodník, asi nenatáhl. Já to tam asi nikam nechytím. Takže to chytat tady, jo, nechytnu, tak já doufám, že tam lidé doběhnou. Každopádně, tady odsud já nyní tedy budu posílat lidi na tuhle stavbu. Co tu máme? Zastávka, tak na zastávku vlastně nebudeme posílat nikoho teď. Takže teplárna, pekárna, do teplárny taky můžeme trošku stahnout. Je teplo, nebo teplo, jako chodí tam lidé i z jiných baráků. Do pekárny taky trošku stahneme, je opravdu je o to postavit nyní co nejdřív prostě tu požární budovu, jo? Je to pro mě aktuálně priorita číslo jedna. Takže já bych pustil hru, semka bych přiřadil teda stavbu požární stanice, aby mi tam začali navážet materiál. Pro mě je výhodné, nebo výhodné, pro mě je dobré, že ta požární stanice nepožaduje beton. Jo? A když jsem u betonu, tak to bude další takový dnešní velký úkol můj. Vybudovat novou betonárku a celkově se tady zaměřit trošičku víc na tuhle tu síť, vlastně tady na tu moji stavební firmu, na tady ten stavební, mini stavební území, protože jedna stavební firma je hrozně málo. Je to hrozně málo v tom měřítku, že vlastně nemůžu třeba mít v jedné jenom dodávky a lépe si organizovat, kam budu posílat zaměstnance. Jo, tak oni vlastně ty zaměstnanci se tak nějak rozprostřou do více budov. Pro mě by opravdu bylo výhodnější mít jenom prostě v jedné dodávky, nebo autobusy, dejme tomu, a lépe si pak můžu orientovat nebo organizovat ten přesun těch zaměstnanců a pracovníků. Takže to bych chtěl postavit. No a já, protože ještě nemám postavený vedení, tady vlastně musím taky dokončit, tady musí dokončit tuhle tu stavbu, tam ještě chybí 30 lidí, ale chodí tam, měli by tam chodit zaměstnanci, 146 lidí, bohužel furt utíkají, i přesto, že vlastně už jim chybí jenom oblečení a elektronika, jinak všechno ostatní mají a kostel. Oblečení, elektronika a kostel, jinak všechno ostatní mají a zase vezmeme to tak, že když se někdo nastěhuje, tak přece první, co jde koupit, není oblečení, že jo, tak jako stěhují se s oblečením, stěhují se s elektronikou, jo, takže tam to trošku se dá i přimouřit oko u toho, ale
Tady 50%, no, kostel, krčma, kulturní vyžití. No, oni totiž se jim tyhle ty tabule úplně nelíbí, kulturní. Ale bude knihovna a ta doufám, že jim zase v tom trošku pomůže, v tom celkovém nějakém vývoji. Tak, tenhle ten tam přivez, co měl. Tady tenhle ten čeká, aby vezl jídlo na hranice, takže to se mi určitě hodí. No a já pomalinku začnu přemýšlet nad tady tím územím. Ale abych dokončil myšlenku. Mě tady překáží tohle to vedení. Takže uvidím, asi ho posunu. Jak jsem říkal, je to jenom takové provizorní vedení, který jsem udělal. A já bych ho asi za peníze posunul. Takže já bych stopnul hru. Já ho pak smažu stejně, jo. To je opravdu jenom provizorní elektrický rozvod. Já ho tady za těch 170 rublů prostě postavím. Tak, no a tady, jak já bych si to tady představoval, já chci udělat potom vlastně tady takový areál, třeba to i oplotit nějak zajímavě, aby to nějak vypadalo. No a já bych tady chtěl dát vlastně závod pozemních staveb. A přemýšlím, že bych tam dal tady k tuhle stu pro čtyři. A mám vymyšleno, i tak trošku vyzkoušeno, že bych si ji dal pěkně sem. Jenom trošku asi ze zhora se jako na to podívám, to bude ideální. Takže bych dal jeden a hned vedle toho potom druhý, ale to už až ve chvíli, kdy budu mít opravdu hotový tady to vedení. Tak a silnici, ta bych tam mohl natáhnout takhle. Super, takže tady bych udělal další závod pozemních staveb. No a kromě závodu pozemních staveb jsem říkal, že chci ještě betonárku. Takže koukneme na továrny, jakou tam máme betonárku. Samozřejmě můžu použít třeba tu základní, ale já asi použiju tuhle stu. A teď otázka je, kam ji dáme. Já bych ji mohl dát sem, mě tam jde také o to, je tam potřebu zaměstnance. Já ji dám semka vedle téhle z té betonárky, zatím provizorní. Takže já ji můžu dát takhle. Já ji můžu dát vlastně teoreticky až sem. A lidi tam budou běhat tady, kdo by šlo. Zase je to provizorní budova, jo. Prostě štěrk, sice strojní součástky, ale urychlí mi to, protože vidíte, potřebuju tam dovážet nějaký palivo, naftu, což není úplně ideální stav finančně, ale já potřebuju urychlit tu výstavbu, protože to je aktuálně můj největší problém. Jo, že nemám prostě, že mám nedostatek betonu. De facto 90% staveb aktuálně mých stojí nebo prostě visí na tom, že je nedostatek betonu. Tady já musím přidat maximální počet lidí mimo stavební kancelář, dáme samozřejmě naplno, dáme tam těch 50, protože já tam posílám lidi z tohohle baráku. Tam jenom škoda, že tam ještě nemám sklápěčku se štěrkem, protože už by mohli začít, vidíte, že už je tam 6 zaměstnanců, jo, už by mohli začít krásně stavět. Tady se staví ta farma. Tam jenom koukám, že tam nejel jeřáb, asi ho nepotřebují. Tak, školka, škola. Tady chybí zaměstnanci s základním vzděláním, jo, to je škoda. Těch zrovna bych měl mít dost. Tak. Takže já věřím, že už lidé přestanou utíkat. Opravdu už kromě toho oblečení a elektroniky mají všechno. Jo, a kostel, ale tak ten samozřejmě mít nebudou. Jinak mají úplně všechno a stejně prostě jako 50% spokojenost. Oni nechodí k těm kulturním budovám. Jo, ono, nevím, prostě jo, tady čeká jeden návštěvník tyhle ty tabule. Takže by to chtělo asi potom, ale zase stavět do takovéhle vesnice nějaký megakino. Takže tady věřím, že v tomhle tom to třeba trošku zlomí potom ta knihovna. A uvidíme, jak to celkově prostě půjde, jo. Protože 152 lidí, ale vidíte, furt prostě utíkají. Ale jak říkám, opravdu už nevím, co víc udělat pro to, aby tady zůstali, protože kromě oblečení mají všechno, jo. Tady teď zase chybí učitelé, já potřebuji nějaký vysokoškoláky. Mám univerzitu, na kterou ale zatím nikdo nechodí. Takže já tady také pozvu pár lidí. Samozřejmě to zvaní těch lidí je nákladné. Je to velice nákladná záležitost finančně, což samozřejmě se může pak do budoucna projevit na celé
vývoji této série, i když já věřím, že série dopadne dobře, že to zvládnu ukočírovat. Já teď opravdu potřebuji udělat tu požární stanici a potom už se pomalinku přesunu vlastně na stavbu tady toho průmyslového komplexu cihly ocel. Jo, ale jak říkám, priorita je požární stanice, protože kdyby mi do toho teď ještě mělo začít hořet, tak je vymalováno, prostě to by nedopadlo dobře. Jinak tady vidíte, že teď odveze tak 0,3 do obchodu, takže už vlastně nenakupuju, jenom tady nakupuju maso. Když se koukneme tenhle ten měsíc, tak jsem nakoupil za 2235 rublů. Tady ten jeden rubl za doručení, to je, jak jsem dělal před chvilkou to vedení. A prodal jsem za 872, jo, ale 6 000 prostě za motivaci pracovníků, což je hrozně moc, jo. A je to škoda, no. A já opravdu nevím, co s tím, protože mají všechno. Oni opravdu, jo, krčmu oblečení, sportovat, elektroniku, takže jakoby nemají kostel, nemají hospodu. Jo, to oblečení, že jim prostě asi tolik vadí oblečení, že nemají. Tak teoreticky můžu postavit ještě nějaký malý obchůdek, protože tady tenhle, ten, co jsem postavil, bohužel nemá možnost prodávat oblečení. Takže já tady můžu postavit ještě jeden podobný. 90 pracovních dní. Tak jo, já mám který? Já mám tenhle ten postavený. No, anebo můžu postavit 124 pracovních dní. Nebo tady můžu někde postavit ještě tenhle ten obchůdek, ale teď otázkou je kde. A mít tady dva obchody, proč ne? Jako samozřejmě taky by to šlo, tak třeba tady. Asi ho tady postavím. Asi bych tam nedělal k němu žádný sklad. A budou mít už i oblečení a v tu chvíli už budou mít úplně všechno. Jo, v tu chvíli už budu lidem dodávat úplně všechno. Jestli dá takhle to je teplárně, což je dost daleko, jako tady od toho. A nebo tady mám připravený sklad. Nebo počkám, asi já možná s tím obchodem počkám, až dodělám tady ten rozvod elektrický. Tak v tu chvíli vlastně tady tohle to celý zbourám, že jo. Tak, tady najel bagr, což je super, ale bohužel tam není štěrk, ale věřím, že už ho zase někde poveze. Ono mu trvá poměrně dlouho, než ho naloží. Takže tam se chvilku počkáme, než tam navozí štěrk. Tady k 7 pracovníků, 77 pracovních dní. Tak, tenhle ten veze co? Ten veze 3,5 tuny jídla zase na hranice. Tenhle ten opačným směrem veze 5,5 tun plodin. Takže když se podíváme, tak jsem za plodiny utratil 413 rublů a naopak za jídlo 872. S tím, že teď tam ještě vlastně veze, takže když dáme 872 děleno dvěma, tak je to nějakých 436 za dodávku, přičteme to k tomu 872, takže nějakých 1308 jsem získal a za plodiny jsem dal 413 tisícovka v plusu. Samozřejmě není to tolik, ale zase pokryje to určitou část těch nákladů. Jo, a hlavně lidí sem chodí poměrně dost, takže vidíte, že jídlo se vyrábí opravdu ve velkým. Tady to krásně, krásně jde a tahle se distribuční kancelář se o to krásně stará, ať už tím zásobováním, anebo potom následně tím odvozem na hranice. Tady je štěrk přivezený, super, takže tam je třeba, aby tam šli někteří pracovníci. Takže já si myslím, že tam můžu odsuť, tohle to teď zruším a budu tam posílat lidi odsuť. Abych tady k tuhle tu betonárku postavil. Já teď aktuálně, pokud se nepletu, tak nepotřebuju nikde beton. Tak tady stáhnu betonárku zaměstnance a budu je posílat co nejvíc semka. K tomuhle z tomu mixu, k téhle z té další provizorní betonárce, ale větší, s větší kapacitou. Tak, já hlavně potom taky musím ohlídat, že tam musím dát, takže já tenhle ten, nebo já ho tady ještě nechám, tenhle ten vůz. Ale musím pak pohlídat, že potřebuji vlastně dodávku na to, abych tam mohl navést materiál. Tady vidíte, že je třeba ocel, no tak tam já rovnou můžu už tohle to přiřadit, protože ocel povezou valníky
a to mě nějak neovlivní aktuálně stavbu té hasičárny. Jo, 2,9 tun oceli a 40 lidí. Tenhle ten poveze lidi na farmu, takže to je v pohodě. Tady máme 49 tun štěrku, to je dobrý, jak to máme nastavený s tím štěrkem, 59%, takže nastavený to máme dobře. Nebo dobře, máme to nastavený, tak tenhle ten naloží, ten by měl udělat klasické své kolečko. To znamená, naloží 3%, ty odveze do obchodu, ty 3% budou cirka nějakých 0,16, no dejme tomu. To odveze do obchodu, tady do toho obchodu, tím to tady doplní na nějakých 0,9 tun. A následně by se měl vrátit zpátky do pekárny a naložit tam potraviny a jet asi na hranice. Uvidíme, jak to bude, tenhle ten. Tak, co tam? Teď mu tam naskočilo znova, ještě naložit 2% a znova do prodejny. Nevadí, nevadí, aspoň to tu zásobuje. Jo, ono tam zase není tolik k tomu na odvoz na hranice. Tenhle se jde zpátky na hranice. Tak, tady chybí zase štěrk. Takže teoreticky možná by to chtělo potom i nějakou ještě sklápičku. Tady už jsou dva pracovníci, vidíte, že už ubylo. Bylo 11 dní, už je jenom 9 dní. Tak, tady už je navezená ocel, takže to je taky v pohodě. Kolik jsme na tom? 2000, takže nejsme na tom tak špatně. Samozřejmě půjde to pomalu. Jo, půjde to pomalu. Tady k farmu, tam chybí co? 63 lidí, ale materiál je tam, nebo 63 pracovních dní, ale materiál je tam všechen. Tady škoda toho štěrku, že na něj stále čekám, že to poměrně hodně tu stavbu zdržuje. Tak, tady už zase skoro 3 tuny jídla, takže sem za chvilku přijede zase pro jídlo a povezeme jídlo na hranice. Já potřebuji nějaké lidi dostat i sem. Bohužel mi sem nikdo nechodí. 137, zase utekli. Opravdu už prostě trošku. Jo, tady to se zvedlo, to je super, ale to se zvedlo tím, že jsem pozval lidi. To oblečení, no. Oblečení je problém, takže si myslím, že mě musí, nebo mě zachrání, když postavím obchod na oblečení. To mě zachrání, jo. A protože když dáme oblečení, tak vidíte 20-18%. Protože jídlo 90%. Doktor přes 90%. Alkohol, no tak ten já, alkohol sice mají, ale tak já tady úplně nevím teď, jak je to u té závislosti. Kulturu taky teoreticky můžou mít, no jenom tam nechodí to samý sport, ale i sport, už jsem se dostal prostě nad těch 60%. No ale to oblečení, jo, oblečení prostě 20-18%, takže celý problém je aktuálně v oblečení. Nebo ne aktuálně, celou dobu je problém v oblečení, což je samozřejmě škoda. Tak tady zase teď budu čekat, než tam navezu těch 13 tun. Takže pro mě by bylo asi ideální. Přemýšlím, jestli tady ten sklad nechat, anebo jestli to tu předělat. Tady mám totiž nějakou, jakoby hřiště dětský, ale tak to já bych tady odsud mohl posunout jinam a udělat tady obchůdek. A jak to uděláme? Tak budeme přemýšlet nahlas. Takže pro mě bylo možná dobrý. Tak, co tam dát tenhle? Ten nemá. Jo, on zase dobrý by byl určitě obchod, který podporuje oblečení a má možnost připojení ke skladu, jo, jako je třeba tohle. Kdyby to byl vlastně jeden sklad a také z obou dvou stran obchod. Třeba, že jo, takhle bych to tady nějak, to už bych tu nějak srejdoval. To už by se tu nějak udělalo. Jo, a že bych prostě z jednoho skladu vlastně zásoboval dva obchody. Což by bylo asi úplně to nejlepší, co by mohlo být. A já to udělám. Takže já zbourám tohle 100. Tady zbourám tohle 100. A teď který to byl? Tenhle ten, že jo. A tam je oblečení elektronika, nebo 92 dní a ten není ani tak drahý. Tak a teď jak jsem to tu měl. Tam mi překáží ještě tamhle ten chodník. A možná, že mi bude překážet i ta cedule, ke který stejně nikdo nechodí. Protože nic jiného tu asi nenajdu, ne? Co by mohlo, co by bylo jakoby levný a prodávalo to v obojí.
Ten stojí kolik? 13, jo, ne, to je jiný. 20 pracovních dní? No ale ten nemá to, ten není připojený na to. Ten taky ne, ty nejsou připojený na skladiště. A to já bych radši obchod, který je připojený na skladiště. Jo, i když samozřejmě jakoby provizorně by sem teoreticky tohle to dát šlo. Jo, zase by byl rychle postavený a já bych tím 5 tun oblečení, to snad ani nepotřebuju skladiště, takže já bych tu udělal tenhle ten obchůdek. Tak a to znamená, že to bude tak tady další stavba, kterou budu potřebovat. Bude tenhle ten obchod. Jo, protože tam samozřejmě panely ocel 11 dní už jedou vozidla, takže to bude za chvilku postavený. Já můžu tady odsuť a jako potom už mě nenapadá, co víc ještě udělat pro to, aby už ty lidi neutíkali. Tak já si jenom chci kouknout ceny oblečení, to mě vystřelí ze židle teď, ne? Ty kráso, tisícovka za tunu. No, to bude hukot. Jako vím, že s oblečením je to trošku vždycky horší, že to je trošku finančně náročnější než jídlo. A na druhou stranu, určitě jakoby tenhle rok, já už jsem dal tenhle rok 61 tisíc, 62 tisíc za stěhování. Když to vydělíme, prostě 62 tisíc a vydělíme si to tíma 1597. 1597, to je jedno. 38 tun. A já si myslím, že 38 tun oblečení nemůže takováhle vesnička spotřebovat. Já teda nevím, nemám to teď úplně v oku, jaká je spotřeba vlastně ve chvíli, kdy máte prostě malou vesničku, tak jaká je tam spotřeba toho oblečení třeba jakoby v průměru tuna na obyvatele. To určitě bych mohl taky vypozorovat, to je pak dobré i třeba s ohledem na nějaké plánování. Takže postavíme tenhle ten obchod, no a v tu chvíli budou mít už úplně všechno. A v tu chvíli prostě už nemůžou přece utíkat a nemůžou být nešťastný, protože kdo by byl pak nešťastný ve vesničce, ve které je úplně všechno? A která vesnice to má mezi námi? Jo, vesnice, kde je nějakých plus minus 10 baráků a má svoji univerzitu, svýho doktora, svůj sámošku, svůj krám s oblečením, školu, školku, knihovnu, tělocvičnu, fabriku, teplárnu, jo, svoje JZD, ta vesnice pak bude mít vlastně už úplně všechno. Dokonce i dopravní značky. Když mluvím o dopravních značkách, tak jak už jsem říkal, tak si teď trošku hraju s tímhle s tím módem těch značek. Přidělávám si svoje vlastní značky, takže tady zákaz odbočení, ale ještě jsem nezměnil ikonku. A teď nevím, jestli je to zákaz odbočení vpravo nebo vlevo. Vlevo. Takže zákaz odbočení vlevo a ten já bych mohl dát třeba sem, protože tady samozřejmě je jednosměrka. Takže semka můžeme dát zákaz odbočení vlevo. Tady jenom jsem říkal, že značky stavím za peníze, proto jsem tam měl i na začátku. Ale teď nevím, když to tady potvrdím, jestli mi to jako odešle tady k tuhle tu miliardu, nebo co to tam je. To uděláme jinak. Tak to postavím radši rovnou, protože teď si nejsem jistý. 6 rublů by to mělo stát. Doufám, že to 6 rublů stát bude. Asi jo. Tak, zákaz odbočení vlevo. Takže máme i dopravní značky. Tak, obchod, no, tak ten je postavený za chvilku. Už tam dokonce najel jeřáb. To je zajímavé, že do obchodu najede. Tady na farmu ne, ale samozřejmě záleží na tom, jak je ta výstavba toho módu, nebo jak je ta stavba prostě naprogramovaná. Tady jsme na tom jak? Jo, tady chybí ty strojní součástky. To znamená, že já aktuálně pošlu tenhle ten stroj sem a odsuď vlastně tady k tohle to, ne, pošlu sem. Vidíte, se to tu trošku rozpohybovalo, že už to tu trošku jezdí. Hasiči mají hotový základy, takže už tam najíždí. Ty jedou kam tyhle ty? Jo, ten jede do toho, do té garáže. Ale tady vezou cihly na hasičárnu. 40 tun cihel, no to už je řádná částka. Tady furt 47 pracovních dní. Tam je škoda, říkám, že tam nenajede ten jeřáb, šlo by to daleko rychleji. Tak, co tohle z toho? Hlo se tohle z vůbec z místa? Tam nikdo nejde, nikdo tam nepřišel. Co jsem tady mám elektrickou rozvodnu, že tam mají chodit, tak já možná tyto.
Budu místo na zastávku, je budu posílat na rozvodnu, ať to tam chodí dostavět. Tak, tenhle ten jede. Další tři na farmu. Tak, ale mě tady stojí obchod. Já tedy jídlo tam prodávat nebudu vůbec, elektroniku tam nebudu prodávat vůbec a oblečení tam teda nastavím. Já tady zastavím hru. Jak už jsem říkal, vždycky doporučuji, když děláte distribuční kancelář, zastavit hru. Tak a budu tedy vozit jenom oblečení a budu tam vozit, já si myslím, kolik, 29% by mohlo stačit, uvidíme, kolik toho spotřebují. Takže spustíme hru. A on samozřejmě, až bude volnej nějaký tady z těch vozů, tak se tam hned najde. Tady koukám, že tenhle ten poveze na celnici už dokonce 6 tun jídla. Takže to už samozřejmě taky pak bude poměrně zajímavá injekce. Tak, ještě pozvu další lidi. Tady dám, aby pracovali i v této prodejně. Takže potřebuju dva prodavače. Tak a potom tady můžeme mít teda chladírenský sklad, ale maso tam vozit nebudu. Maso stačí, že vozím sem. A budu tam tedy vozit jenom oblečení s tím, že tam mám nějakých 29%. Takže to je 29% z 5 tun, je nějaká 1,5 tuny, takže to je tisícovka. No, skoro 2000 jedna dodávka, jo. Tak, super, tenhle ten jde na hasičárnu, takže hasičárna se bude stavit pomocí jeřábu, takže to půjde rychle. Až tam teda navezou ještě těch 29 tun cihel, tak potom to půjde rychle. Tak, a na farmu ne, farma je opuštěná, tam nikdo nejde, přitom tam mají dosah, ne? No, tak vlastně oni dosáhnou, kam je pošlu. Tak, takže vidíme, jak rychle se to staví a co se nám vlastně staví, takže hasičárna jde opravdu rychle. Tam je výhoda, že ty válníky a že cihel mám prostě tady na skladu dost, takže nemusím čekat, jako již třeba kdyby tam byl beton, tak na beton se pak čeká poměrně dlouho, když dojde. Ale tady možná, no asi to nestihne, aby tam dojel s tím válníkem dřív, než jim ty cihly dojdou, tak si kluci dají přestávku, dají si sváču. Ale ty cihly jsou tam během chvilky vlastně navezený. Jo, takže není to jako když potom dojde beton a teď se čeká. A já právě tady ta betonárka, tady ta jenom míchačka de facto má problém, že vlastně vyrobí 4 tuny betonu, což by nebyl problém, ale ona vlastně k tomu potřebuje tunu cementu. Má sklad na tunu a ve chvíli, kdy sem najde mix, tak se vyrobí, dejme tomu, ty 3,5 tuny betonu. A dojde cement, takže on odjede. Takže já potřebuju něco, co má jakoby větší kapacitu, protože moje mixy uvezou 13 tun. Pokud se teď nepletu, tak uvezou 13 tun. Tak, tady škoda, že tenhle ten tedy vykládá to jídlo, super. Tenhle ten jde pro oblečení. 100%. Tak, teď nevím. Jo, on tam, jo, on vlastně, já to tam mám. Jak to tu je? Procentuální stav skladu. Ne, tady. Procentuální stav skladu. Jo, takže já jsem to tu měl udělat trošku jinak. Já jsem to tady měl vlastně. Ať to je jedno, tak ono to oblečení ono se neskazí, no, tak teď tohle bude trošku větší investice, protože za 5 000, protože tam veze 3,5 tuny oblečení. Jo, už vím, kde jsem udělal chybičku. Já jsem tady měl dát, že tam má být třeba ještě elektronika, takže já můžu dát ještě takhle 3,5 tuny třeba, takže tady jenom ještě elektroniku, ale v distribuční kanceláři tu elektroniku nemám zaškrtlou, aby ji tam vozili, takže oni tam budou brát v potaz jenom oblečení. A budou brát tedy v potaz oblečení, ale 100% oblečení je 3,75 tuny. Jo, takhle on vlastně bral v potaz oblečení, ale vezl tam, nebral jakoby v potaz to, že tam má najíždět, až když bude 29%, protože když to kleslo pod těch 29%, tak on tam veze vlastně to, co se do něj vejde. Ale jak říkám, oblečení se mi nestratí, neskazí. Tak, tenhle ten bude převážet tady jídlo s tímhle s tím velkým kamionem, ale to vůbec nevadí. Tak, hasičárna. Paráda, doufám, že mi teď teda jako na poslední chvíli nezačne hořet, ale to si myslím, že teď už bych to stihnul ukočírovat, už bych to stihnul dostavět. Tak, tady chybí co? Tady chybí pracovníci, tady nechybí nic, tady se buduje. Takže já věřím, že jakmile teď dostavím tohle, tak
6,4 tun cihel, ale já nemám cihly na skladě. Nestačím zásobovat stavební sklad. Tak, a semka už to nabíhá, takže lidé už si jdou nakupovat oblečení. Samozřejmě, krám je malej. Jo, krám je malej, takže je otázkou, kolik z nich to oblečení stihne nakoupit. No a tak mezi náma, když si ho nekoupí jeden den, tak si ho koupí v akci druhý den, protože ten krám je prostě malej. Jo, to je pravda, to je fakt. Čtyři nakupující, ono kdyby tam přiběh ještě druhý prodavač na pomoc, tak by to zase bylo o něčem jiným. Samozřejmě bylo by dobré, aby tam aspoň jeden prodavač stále byl. Takže já možná přemýšlím, že bych tam trošku nechal posílat lidi nebo nechal pracovat lidi odsud a jako jenom třeba 10-9%. No a doufám, že teď štěstí poroste, protože v tuhle chvíli už opravdu mají všechno, už mají i to oblečení. Já jsem hodně zvědavý, kolik toho oblečení spotřebuju. To mě zajímá tady spotřeba vlastně, občanská vybavenost, oblečení, jo, takže když dáme tento rok, tak vidíte, že jídla jsem spotřeboval za 506, 507 rublů. A 4 tuny spotřebovaly. Což si myslím, že není tolik, to jsem vyvezl daleko víc. Jo, nebo respektive vyvezl, jakoby, jak bych to řekl. I kdybych to jídlo nakupoval, tak jsem vydělal víc. Tohle 100, vidíte, za 74, tady stovka už za stovku vlastně lidé spotřebovali. Pro mě by bylo důležitý tenhle ten rok, nebo jakoby do budoucích měsíců, dostat to, co potřebuju pro občany a to, co vlastně vydělám na vývozu, dostat do nějaké bilance 0 k 0. Nebo ještě lépe do plusové bilance. Protože když budu mít plusovou bilanci, tak co to znamená? Ve chvíli, kdy mi začnou docházet peníze, tak já třeba zpomalím stavbu, zpomalím nákup stavebního materiálu, ale nebudu muset přestat nakupovat jídlo, nakupovat oblečení, nakupovat maso, protože mi to pokryjou vlastně ty příjmy tady třeba právě z pekárny. Jo. Takže opravdu tady chybí plodiny. Ono to je způsobené teď tím, že tam právě naváželi tady k tenhle ten obchod a vezli tam právě ty to oblečení, jo. Takže počet kupujících v řadě, no, jako poměrně hodně, jak říkám, no, obchůdek je to malý, ale i tak věřím, že se to jakoby zlepší, že tam někoho obslouží, nevím, jak dlouho jim to teda trvá, to obsluhování, ale že se to, že to zvládnou a že to bude v pohodě. Tak, takže tady už je všechen materiál, takže to je dobrá zpráva. Tady je teda jeden pracovník, no nevím, jestli letos už stihnu žně. Tady ten veze další plodiny, takže taky dobrá zpráva. Tenhle ten vzal naftu, tady jsem na tom jak s naftou 11, takže dobrý. Tak, tady k 80 pracovních dnů, tady 40 pracovních dnů, tenhle ten jede kam? Jo, tak ten jede sem, takže super. Ne, kam jede? Jo, a on jede pro naftu nejdřív, jo, a pak pojede sem. Tak chtělo by to tam dostat i lidi, no, takže snad tam někdo půjde. Tak, tady se teda vaří pečivo 106, tenhle ten převáží tady do obchodu jídlo, takže tady je všechno. Tady de facto koukám, že nejsou ani už lidé v řadě, že to stíhají obsluhovat. Takže teď opravdu už mají všechno, no a teď doufám, že to štěstí už roste, už je to dají vidět, že už to trošku roste. Takže 135 lidí, věřím, že už nebudou odcházet. No asi když začnu potom časem další sérii, tak prostě tohle to bude na začátek za peníze postavím prostě nějaký obchoďák. A asi to bude vyřešený, jo, protože tohle to opravdu, bohužel mi těch lidí dost uteklo, no, je to škoda, ale jak říkám, no, příště bych postavil rovnou nějaký obchoďák. Tak, koupíme vozidlo, takže jasně tady, protože hrajou s českou technikou, takže tady 706, 10 hasičů, takže já bych tady odsud nechal lidi chodit i semka do hasičárny, do práce, aby tam někteří byli, abych měl hasiče v pohotovosti. Tak, super, takže to by bylo. Tady dokončit tu farmu, takže já předpokládám, že on teď bude furt vozit lidi jenom do farmy, což je škoda. Tak, teď nevím proč. Tenhle ten
se vrátil zpátky a myslel, že jel na tuhle tu stavbu. Tak, ale asi nejel. Takže farma ta se staví a nic jiného zatím nestavím. Já si myslím, že jo, a co tohle z toho, to je na tom jak, to je na tom blbě, takže já ještě to tam taky přihodím samozřejmě, aby i sem případně odvezli nějaký lidi a tohle z toho postavili. Tak, ten veze jednoho pracovníka na farmu. Já zase teď koukám, tady nemám tolik lidí na té zastávce, protože lidé chodí kam se jim zachce. Což samozřejmě je potom trošku škoda, nebo ne, jakoby, že by chodili kam se jim zachce. Vidíte, že spokojenost opravdu roste, takže už je tohle v pohodě. Ale myšleno, že tady mám už hodně jakoby různých pracovních míst, kam by mohli chodit, takže mi nezůstává tolik dělníků na stavbu. A já přemýšlím, tady je docela dost betonu potřeba na stavbu tohohle domu. A to bude asi všude, že jo, no. Takže to by se mi hodila nejdřív tady ta betonárka. A tam potřebuji 80 pracovních míst ještě. Přemýšlím, jestli nestopnu stavbu farmy. Protože už stejně asi nestihnu tenhle ten rok osít, protože je duben, než bych ji dostavil, než oseju, to už bych asi nestihl sklidit. Takže já stopnu stavbu farmy, JZD založíme až na podzim. Potraviny hold zatím prostě tady plodiny budu nakupovat, ono finančně mě to nezrujnuje. On možná nákup techniky by byl možná daleko nákladnější. Tak, 5 nezaměstnaných. To je trošku větší číslo už. Koukneme se, kde máme ty nezaměstnané. Tak, kde to máme? Tak. Tady 2 a 1. A tady ti chodí kam? Škola, teplárna, doktor. Škola, teplárna, doktor. Jo, ta budova je příliš vzdálená, aha. Protože oni vlastně tam nemají tady chodník. Tak, takže škola, továrna, doktor, nebo teplárna, doktor a ještě univerzita. A tady je jeden nezaměstnaný a ti chodí kam? Ti chodí zastávka, první stavební. Co to je tohle? Jo, to je tady kta. Takže já můžu semka dát, abych víc chodil na tu horní zastávku. Jo, takže určitě. A ještě tady někde bude školka chybět? Ne. Takže nezaměstnaných mám málo. 2 nezaměstnaný, takže to je úplně v pohodě číslo. Tady veze zase plodiny, kolik už jsem prodal tento rok. 2000. Samozřejmě nákup, ale tam si všimněte, že je 5000 za ocel, jo. A 3000 za naftu, 3000 za cihly. Takže jakoby nemůžu tenhle ten rok srovnávat. Já co můžu srovnávat, tak můžu říct, že jsem tenhle ten rok vydělal 2995 rublů za prodej jídla. A spotřebovali občané 1356. To je to, co jsem říkal. Že já při nejhorším, když bych se dostal do finančních problémů, tak můžu omezit třeba výstavbu. Jo, můžu omezit nějakou prostě nákup zdrojů. Ale nezastavím tím zásobování občanů, zásobování jídlem, oblečením a tak dále. Tady koukám, že se už konečně tahle ta stavba taky trošku hla z místa, že už to tady trošku narůstá, což je dobře, protože já potom postavím vlastně tohle vedení. Tohle to pak smažu tady k celý, jo, takže se mi tady uvolní i nějaké místo, třeba ještě na nějaký dům. Tady k tohle to centrum, tam bych udělal třeba ještě jednu nějakou školku nebo školu. Ono se to nezdálo, samozřejmě tady ještě pak mám nějaké bytovky. Tenhle ten tu čeká zase, až bude plný 6 tun jídla. Tak, tady prodavač je. Takže kolik jsem zatím prodal toho oblečení? No za 239, no. Ne, tento rok za 240. Ani ne tunu. Spotřeba pracovní síly, výstavba, občanská vybavenost, průmysl, no. Takže průměrné náklady na jeden pracovní den 0,24. Tak, vidíte, že tady nikdo není na zastávce, že opravdu nemají koho vozit do stavebních firem. Tak, semka najel jeřáb, takže to je dobrá zpráva, protože se to tu trošku výrazně zrychlí.
Tak, tenhle ten odváží zase za 811 jídlo. Takže sklad zatím nepotřebuju, tady jakoby toho jídla mám dost. Takže tam aktuálně sklad řešit nemusím. Spokojenost 140, vidíte, že lidé přibývají. Jo, konečně mi začali lidé přibývat. Takže jeden takový velký úkol je splněn, nebo jeden takový milník. No a já se můžu asi pomalu pustit do výstavby tady tohohle komplexu, nebo pustit, pokračovat do výstavby tohohle komplexu. Takže já samozřejmě ale počkám, já bych ideálně nejdřív potřeboval dokončit stavbu tohodle. Ten tady vozí lidi na stavbu tohodle, téhle rozvodny. Bohužel tady moc lidí není teda. Což taky není úplně ideální, že jich tam tolik není. Tak, nezaměstnanost máme jakou? 4. A kde máme nezaměstnané? Kde to musíme trošku upravit? Jeden je tady. Tak. Nevzdělaný. Jo, tady jsou ještě 3 nevzdělaní. A ti se vlastně počítají mezi ty nezaměstnaný. Takže to zase není tak hrozný. Tak, tady jsou 2 zaměstnanci. Kam to povezeš? Na rozvodnu, no, tak ať ji postavíme rozvodnu. Ať se dokončí, on zase ubude potom jedna ta stavba. Tady je jeden pracovník, ale tak s tím jeřábem to, tu snad tu betonárku za chvilku do pytlíkujou. Takže tady máme součástky, tady je sklad. Tady chybí co? Tady chybí pracovníci, no. Jako potom, jako další prioritu si nechám dostavět tohle z toho. Takže vidíte, stavím tedy rozvodnu, stavím betonárku. Já bych potom nechal dostavět tady tu konstrukční stanici, nebo jakoby základnu stavebních strojů. Protože v tu chvíli já pak tam nakoupím nějaké dodávky a mohu lépe posílat lidi. No a potom už bych se vrhnul ve velkým i s novou betonárkou na výstavbu. Tady k závodu na železniční stavby. A druhá divize by vyrazila stavět tady tenhle ten průmysl. S tím, že možná ještě taková třetí poddivize by tady šla stavět třeba tenhle ten barák, dodělat farmu, dodělat tady ještě tělocvičnu, knihovnu. Tak, tady je 5 lidí, 16 pracovních dnů, no tak hněte s tím trošku. Tady je lidí kolik? Tady je furt jenom jeden, 35 pracovních dnů. To je škoda, že tam je jenom jeden. Tam, kdyby jich bylo víc, tak by to šlo samozřejmě rychleji. Ale semka vidíte, že lidé chodí z ulice na tuhle tu stavbu. Tak, ten veze co? Ten veze plodiny. Takže tenhle ten měsíc dovezená vozidla. Jo, já nakupoval vlastně hasiče. Jinak bych byl plus minus skoro v plusu. Tenhle ten zase čeká na ty 3 tuny, 3,5 tuny. Ale samozřejmě jo, tady by to chtělo určitě skladiště, ale výhoda je v tom, že se mi sem vejdou 2 vozidla. To znamená, že když jeden čeká, druhý může vedle zaparkovat. Do budoucna bych tady postavil skladiště. Parametry toho skladiště, můžeme se podívat, tak parametry toho skladu jsou, to je tady k tohle 100. 144 tun plodin, 90 tun jídla. Tam mi půjde hlavně o plodiny a o jídla a o jídlo. Takže já tam pak teoreticky můžu skoro i svážet obilí z polí, když budu mít nějaký malý pole zatím. Tak tam můžu to obilí svážet. Jinak vidíte, že opravdu toho jídla vyrobím poměrně dost. Jo, takže jsem už soběstačný s jídlem. Tady furt je toho oblečení poměrně dost. Já jsem zvědav, kolik vlastně dám tento rok, tak tady to uvidím, že jo. Tak tento rok jsem tady koupil 3, tam bylo 3,5, ono to i to zaokrouhluje. Takže 3 tuny oblečení, uvidíme, jestli budu muset tento rok ještě nějaké oblečení nakupovat nebo ne. 24 pracovních dní, 13 pracovních dní. Zase poveze do rozvodny, a kolik jich je tady? Jeden, takže kvůli jednomu projíždí palivo. A samozřejmě já bych teď potřeboval lidi hlavně tamhle, takže teď tam tenhle ten předpokládám běží. 142, super, lidé přibývají. Já bych si měl samozřejmě taky napsat a trošku už začít dělat i přehled z celkové statistiky, jakoby celkové kapacity obyvatel, aby až se k té celkové hranici přiblížím,
tak abych věděl, že musím rychle zainvestovat do nových domů, protože dokud mám jakoby místo, tak nový dům by pro mě stejně úplně nic moc neřešil, ale jakmile budu vědět, že mám kapacitu, řekněme třeba 180 a mám nějakých 100, třeba 70 lidí, tak samozřejmě v tu chvíli už budu muset začít řešit i nový dům. Takže já když to sjedu, taky nevím, proč jsem si to psal na papír, proč jsem to rovnou neťukal do kalkulačky, jinak samozřejmě já když hraju Sověty, tak takové moje vybavení, papíry, kalkulačka, tužka, 147, to je nějak málo, ne? 147 maximální kapacita, to je málo, to jsem něco zapomněl. Tak já tomu rovnou přes kalkulačku. Takže to je 12 plus 15 plus 5 plus, mohlo se stát, že jsem někde omylem spočítal, kolik jich je tam, ne kapacitu, takže plus 6 plus 8 plus 10 plus 13 plus, jo, ale já už vím, kde byla chyba. Ono to fakt bude 147. 147. Já totiž, mi to vůbec nedošlo, já musím sledovat počet pracovníků, protože tohle je počet veškerého obyvatelstva, to znamená i děti, a ti se nepočítají do vlastně do té ubytovací kapacity. Jo? Tady to jsou jenom pracovníci. Takže tam mám 147 kapacitu a mám jich 111. A to je v pohodě, takže když se kouknem na štěstí teď, 80, 70, 70, 90, tady 60, tady 60, tam toho teda mají, jako jo. Ti nemůžou chodit pro oblečení, oni tam nedojdou. Dojdou. Nedojdou. Nedojdou. Oni tam nedojdou. Aha. Oni tam nedojdou. Tak to bych chtěl někde udělat nějakou zkratku pro ně, pro chudáky. Protože oni tam nedojdou. Tak, dejme tomu, že by šli takhle. Ne, to jsem nechtěl zrovna, úplně se mi nepovedlo. Ale oni tam nedojdou, takže jak tady vymyslet nějakou zkratku? Teď si úplně nejsem jistý, jestli je to kratší, ale ne, ne, není. Ještě by to šlo možná tady trošku zkrátit. Takhle. Ne, furt tam nedojdou. Furt nedojdou až do obchodu. Semka dojdou do skladu, no a do obchodu nedojdou. Takže oni nedojdou do tohohle obchodu. No, kudy jít? Takhle. Jak by to bylo, že jo, jak? No, možná by to bylo kratší. Tudy takhle. Tady to zase nikam nepřipojím. Tohle to připojování těch chodníků na tu silnici, to je někdy jako peklo. Oni jak jsou tam křižovatky, tak to tam prostě nepřipojíte. Takže tady to nikam nemám kam chytit, takže jedině zkusit udělat. No to se mi to ne. Tak, to nepřipojím. No jsem jo, a tady to tam nepřipojím nikam k tomu. Tak, jak to udělat? Jak to udělat, abych tam ty lidi mohl, aby mi ti lidé mohli chodit do obchodu? Chudáci. Jak je tam dostanu? To někde nejde chytit ten chodník. Tak ještě jinak, ještě zkusit tohle z toho. Tak. Tak. Super, a co teď? Teď už tam dojdou nebo ne? Dojdou. Furt tam nedojdou ještě. Furt ještě tam nedojdou. Teď nevím, co je kratší, jako jo, ale tak každý metr dobrý určitě. Co teď? Furt tam nedojdou. Ono samozřejmě by to chtělo asi štěrkový chodník a potom by tam došli, takže když bych tohle z toho udělal jako štěrkový chodník, tak by se to tím výrazně zrychlilo. 143 lidí, lidé přibývají. No ale to asi, tihle si tam teda taky v tu chvíli nedojdou, ne? No ty tam taky nedojdou. A mě nenapadlo, že to bude od nich také daleko.
Každopádně, pozor, mi se dostavila betonárka. Takže já stopnu hru, protože potřebuji tedy betonárku tu starou zbourám. Nebo zbourám. Zruším připojení a ji tam stát a tím nechám. Připojím tuhle stu. To znamená, že semka budu navážet a zkusím to naplnit takhle na 60%. No a to samé, já to musím ještě přihodit i k téhle z té. Protože ono tady do té betonárky samozřejmě je potřeba nafta do těch strojů, že jo, palivo. Tak a tam dám taky třeba 50%. Takže štěrk, cement, palivo, takže to spustíme. Nemusím tady rozdělovat žádný jakoby nádrže nebo sklady. Plus k téhle z té budově já tedy přiřadím tuhle tu jako beton. Plus těmhle s těm já řeknu, aby chodili sem. Tak. Takže tuhle tu chvíli vidíte, že se všechno rozjíždí, takže tenhle tam poveze tunu paliva. Tenhle ten jede pro 82% štěrku a tenhle ten jede pro 69% cementu. V tu chvíli se mi rozběhne tahle betonárka a pojedeme, vidím, že koukám, že má sklad betonu. Já si asi tyhle ty dva módy budu muset trošku upravit, aby neměli ten sklad. No, protože bohužel, nebo bohužel, no mají sklad, no, takže budu skladovat beton, no. Stejně jako skladu asfalt, jako je to asi, nebo ne asi, ale je to kravina. Takže já bych se kouknul, jestli by se mi povedlo ty mody upravit, abych ten sklad z nich odstranil, aby to bylo trošku reálnější. Tak, ale v tu chvíli jsme na tom tady jak, v téhle z té stavební firmě teda. Tady už se staví jenom tohle z toho. A tady tam nevozíme lidi, už tam veze lidi. No, takže to já už můžu rovnou vlastně vrátit potom ale i tuhle tu stavbu. A potom tady k tuhle tu zastávku, protože teď už budu mít dostatek betonu, si myslím. Tenhle ten jde kam? Jo, ten jde do konstrukční kanceláře, takže super. To znamená, ti to běhají kam? Bus, sportovka, takže já některé z nich nechám chodit ještě sem na stavbu. To samé ti to také někteří budou chodit sem na stavbu, aby se tady ta stavba hla. Tak, tady, jo, takže chybí štěrk. Takže naveze štěrk a začnu produkovat beton, takže to jsem přesně chtěl. No a tady chybí lidi, a kolik jich tam veze? Jednoho, no, tak jednoho, ono se to trošku pohne. 40 pracovních dní. A pak ještě štěrka asfalt. A to už bude potom v pohodě. Tak, každopádně tady už začíná, tady tam zase nejsou pracovníci. Je, tam všechen. Všechno tam je, nejsou tam pracovníci, jo. Takže co tu máme? Tady na tu betonárku to já úplně smažu, tam chodit nebudou. To je tahle star, tam jsou teď dva, no, to je pěkný, že jsou tam dva. Tak já teď pro změnu teda to přiřadím takhle, protože tam jsou dva zaměstnanci. Takže škoda, aby tam nejel, i když on i přesto, že je prázdnej, tak odjíždí někam do, nebo není prázdnej, no. Ale chtěl jsem říct, že i přesto, že je prázdnej, tak odjíždí někam do tramtárie. Tak, takže dokud jsou tady, tak už tady nejsou pracovníci a už tam chodit ani nebudou, takže já to tady zase přepnu zpátky. Tak jo, takže podíváme se na finance, 1685 za jídlo, minus 5000, super. Tady ten veze prodat dalších 6,5 tuny jídla, občané 147, 111, samozřejmě, že jo, tak jako rodí se děti, takže tady to narůstá, tohle je furt stejný. Štěstí, vidíte, jak vyskočilo. 13 narozených, 3 útěky, takže už se daří. Konečně se mi tedy povedlo vyřešit spokojenost občanů. A konečně to je dobré, konečně se daří, konečně to číslo mluví za vše. Takže ode mě je to pro dnešek všechno a já si myslím, že jsem v dnešní epizodě stihl všechno, co jsem chtěl, nebo většinu z toho, co jsem chtěl. To znamená postavit novou, výkonnější betonárku, dát stavět další stavební firmu, dokončit hasičárnu a ten obchod byl nad plán, který jsem vstupoval do dnešní epizody, tak jsem s tímhle obchodem nepočítal, ale myslím si, že to byla dobrá cesta. Když se kouknu, kolik jsem tedy opravdu spotřeboval tento rok oblečení za 312 rublů, což určitě není tolik.
Tak jo, takže se mějte pěkně a já se u další epizody ze hry Savět Republic budu těšit na slyšenou. Takže zatím ahoj a mějte se.